Příbramská rally dlouho balancovala nad propastí. Se zrušením loňského ročníku reálně hrozilo, že Příbram definitivně zmizí z české soutěžácké mapy. Snaha organizačního týmu, tvořeného místními bývalými soutěžáky a pořadatelskými matadory z Pačejova, však slavila úspěch a spojením s firmou SVK Electronic soutěž získala i silného partnera. Snahu pořadatelů ocenili nejen diváci, ale také soutěžní posádky, kterých se na trati objevilo celkem 115. O titulu mistra republiky bylo už před startem rozhodnuto, neúčast továrního týmu Škoda tedy nikoho nepřekvapila. Stále se však hrálo o post vicemistra, na který mohla teoreticky pomýšlet pětice jezdců. Nejblíže k němu měl Honza Černý, startující s prestižním číslem 1. Ke stříbrné medaili mu stačilo v podstatě jen dojet. V domácím prostředí se však pochopitelně netajil vyššími ambicemi. Při neúčasti Valouška byl v dobré pozici i Vojtěch Štajf. Případné černého klopítnutí ho mohlo posunout k titulu vicemistra. Aktuálně se však jevila nutnost odrazit nápor Jana Dohnala s Václavem Pechem. Oba zmínění piloti přijeli v roli největších favoritů SVK Rally Příbram. Honza Dohnal závodil v domácím prostředí, navíc na soutěži, kterou podporoval jeho hlavní sponzor. Václava Pecha favorizovali zejména tratě, jejichž charakter sliboval letošní nejrychlejší soutěž velkého šampionátu. Pátým do Mariáše v souboji o titul vicemistra byl Martin Vlček, jeho šance ale asi byla jen teoretická. Váže brzda, brzda levá 9, po levu probrzdit, dopraví 10, do levý 10, dopraví 8 minus, váže levá 3, dopraví 1 ven. Nadšení soutěžních posádek z obnovené příbramské rally trochu schladlo po seznamovacích jízdách. O charakteru sobotní etapy nejlépe vypovídalo zrušení opakovaného průjezdu první RZ-ty kvůli vysokému rychlostnímu průměru. Povolená 120 byla v průběhu dne pokořena dokonce 5x. Suchá vozovka a široké cesty hráli do karet Václavu Pechovi s jeho Porsche. V prvních průjezdech nepoznal hořkost porážky a do servisu přijížděl s náskokem 11 sekund. Přesto tvrdil, že se prozatím cítí lépe v pomalejších pasážích, kde je chování auta přece jenom předvídatelnější. Váže pravá 10, bezruční mínus. 50, levá 6 dlouhá. K maximálnímu nasazení nutil Pecha Honza Dohnal. Na všech testech obsazoval druhá místa a byl jediným, který s vedoucím pilotem držel kontakt. Levá 6, Řešmot, levá 6, praváci delší, 80, levá 4, Řešmot s pozorem Štěrk. Levá 4 nájezd kopne, 40. Praváci přes horizont minus málo. Hůře oproti předpokladům se naopak vedlo Janu Černému. V servisu si povzdechl, že charakter tratě neumožňuje využít potenciálu jeho Fabie a s více než prvními dvěma piloty závodil s Vojtou Štajfem. Brzda, brzda, levá 6, hned pravá 8 za gumu. Do levý 8.
dokážeš? Pražský pilot se ukázal jako bojovník a na jeho výkonu nebyla výrazněji znát zdravotní indispozice. Čtyři čtvrté časy znamenaly stejnou pozici i průběžně, s minimální 6-sekundovou ztrátou na Černého. To je ta blbá. A pravá 7C dlouhá. Levá 7. Pravá 5 utáhne 7 volně, hned nad jeď, nad jeď levá 8C neřeš. Tady na dlouho, proti té zdi. Za gumu, trochu písku. 70. Pravá 2 minus, pozor středem. Já jsem trefil značku. Kolo. Za Steifem ve výsledcích následovala větší časová mezera, kterou zapříčinily problémy pilotů obou Fiest. Roman Odleželík začal nadějně a po úvodním testu mu patřil průběžný bronz. Na dvojce se však v odbočení potkal se značkou, což odneslo řízení. Martin Vlček nemohl na sobotní RZ najít dobrého slova a moc se na nich necítila ani jeho Fiesta. Prasklá hadice od chladiče oleje si vynutila výrazné zpomalení, které vyvrcholilo penalizací za pozdní výjezd ze servisu. Pravá 56, odboč. 70. Pravá 4, minus ne. Za gumy. Pravá 56, odboč. 40. Levá 56. Z problémů soupeřů profitoval Karel Trojan, který se propracoval na páté místo. Úplně spokojený však nebyl. Hned dvakrát ho totiž vystrašil olej z Vlčákova vozu, na kterém uklouzl. Jsem desávolovek. Brzdy, pravá 67. Příbramské tratě seděly produkčním vozům. Jaroslav Šeja si jejich charakter pochvaloval a v přímém souboji s Martinem Březíkem měl po první rundě 10 sekund k dobru. Smůla naopak potkala Karla Trněného. Po třech RZ-ách byl sedmý, ale pak jeho Fabii zradil motor. Je do levý 8. Do pravý 5 tyč, 60, levá 4 full. Thank you.
Doleví 2, doleví 1, 150 bude retardér, horizont full středem. Václav Pech potvrdil své vedoucí postavení i ve druhých průjezdech, přestože vytahaný písek jeho zarokolce pravda příliš nevyhovoval. Toho využil Jan Dohnal, který si na předposledním testu dne připsal první vyhranou RZ-tu. Souboj o zlatý věnec tak zůstával nadále otevřený. Vedoucí dvojici totiž po úvodní etapě dělilo pouze 13 sekund. Odstup obou Fabii R5 se při druhých průjezdech vyšplhal už k 1 sekundě na kilometr. Překvapením však bylo, že černého náskok na Štajfa se s každou odjetou vložkou zmenšoval. Po první etapě činil vzájemný rozestup 2,6 sekundy a to slibovalo napínavý nedělní souboj. Karel Trojan si nikým neohrožován dojel pro body za 5. místo v hodnocení sobotní etapy. Pořádně horko však bylo za jeho zády. Bratři Šejové mačkali ze svého Subaru, co se dalo, a navzdory problémům s brzdami měli ve třídě 3 19-sekundový náskok. Váže pravou 3, 50, pravá 3 minus ostrá do levé 2, váže pravou 3. Martina Březíka přibrzdila 10-sekundová penalizace za 2 posunuté retardéry. Přesto dokázal držet za zády Honzu Sýkoru s papírově silnějším Lancerem R4. 120, pravá 3 minus, ostrá hodí. Na kufru Sýkorova vozu už byl večer nalepený Martin Vlček, který se během druhé sekce dokázal posunout o 9 pozic a těšil se na techničtější úseky nedělní etapy. 8 nahoru vidíš, 50, levá 2 vlevo, řeš, do pravé 7 a 2 dům. Pravá 4 a řeš, do levé 4 a řeš, 50 na věď, pravá 7 vidíš ven a 40, pravá 3, pravá 3, 80 na věď.
Po nočním dešti byly tratě nedělních RZ navlhlé, postupně však osychaly, což komplikovalo volbu pneumatik i nastavení podvozku. Zvolit rozumný kompromis se nepodařilo Janu Dohnalovi, který navzdory předpokladům neukrojil spechova náskoku ani desetinu. A naopak, jeho ztráta se během prvních průjezdů navýšila na 16 sekund. Brzda levá 10. Váže levá 3, 100 klouže asfalt všude, brzda levá 70. Václav Pech počítal s nástupem pilotů čtyřkolek a tak jel od prvních kilometrů na doraz. Překvapením i pro něj samotného byly dvě vyhrané vložky, které mu pomohly udržet vedení. V závěrečné sekci však meteorologové očekávali déšť, takže na otevírání vítězného šampaňského bylo ještě hodně brzy. Obdivuhodném výkonu pokračoval Štajf, který v zápalu boje zapomínal na zdravotní problémy a 11. testem dokonce prolétl ze všech nejrychleji. Více než vyhraná RZ ho však těšil 3-sekundový náskok na Černého, což mu dávalo slušné vyhlídky na bronz v šampionátu. 120 levá 9. 50. Levá 1, 150 retardér, levá 4. Nadjeď, Jakubu, provážte přes horizont. 40. Brzdy před dům. Levá 6. Na dalších pozicích k výrazným změnám nedošlo, pouze na 5. Karla Trojana začínal nebezpečně dokýrat dohánějící Martin Vlček. Ten se na neděli dobře vyspal a na testu u Sedlčan zazářil druhým časem. Před závěrečnými třemi zkouškami mu na Trojana chybělo už jen 15 sekund. Levá 2 full ven, zadní 100. A až horizont probrzdí proti sloupu 30 levá 7. Proti sloupu 30 levá 7. 50 na 5, pravá 5A na horizont vlevo, probrzdí 10. 40, horizont popravu skočí a za ním 40, na 5 levá 5A kostky. 100, levá 2, 100. A ještě 30, pravá 6, ještě 30, levá 9, kosa za strop. Prčit, to prčit, to prčit. Hned pravá 8. 30 je horizont full středem, skočí. 60.
Očekávaný déšť se v poslední rundě skutečně spustil, což hodně zamíchalo kartami. Jan Dohnal vyrazil s vyměněným stabilizátorem a pružinami. Navíc se trefil do správných gum. Výsledkem byly tři nejrychlejší časy a první absolutní vítězství na soutěži velkého mistráku v kariéře. Jeho radost trošku tlumil snad jenom fakt, že k bronzu v celém šampionátu mu chybělo půl bodu. Bude retarder, ty Brzda pravá 4 plus málo, nebo mě. Václav Pech zajížděl i na vodě skvělé časy a v samostatném hodnocení druhé etapy byl kromě Dohnala překonán pouze Štajfem. Druhá pozice z Příbrami ho vynesla na 5. místo v hodnocení šampionátu, čímž přinejmenším naznačil možnosti svého vozu do další sezóny. Jo. Hned pravá 3 a pravá 4 za sloup ven. Pravá 6 kámen mezi 20, pravá 3 nad jídle, 8 za sloup. Kolej hází. Levá 3 půl. A brzda levá 6-7, mezi šklouže hází. Parádní závěr sezóny zažil i Vojtěch Štajf. Honzou Černým už se v závěrečné sekci nenechal ani jednou porazit. A kromě bronzu v příbramském cíli udržel stejnou pozici také v celém šampionátu. Ještě o stupínek výše v celoroční tabulce to dotáhl Jan Černý. Výkon na domácí soutěži však byl zklamáním nejen pro jeho příznivce, ale především pro něj samotného. Jako omluva mu může sloužit fakt, že s Fabii R5 závodil poprvé na kluském povrchu a po celý závod laboroval s nastavením. Levá 4, krátká neřeš. 70, pravá 9. Levá 1 a 80, pravá 8. Do pravý 4 málo, levá 2 přes horizont delší, do levý 3 minus a 50 horizont. Do pravé 4 utahne 7. 40 nad jeď. Wow. Levá 5 nahoru neřezá. Na mokru naopak gradovala Vlčáková stíhací jízda. Martin v závěru zajel druhý a třetí čas, čímž splnil svůj cíl postoupit alespoň na 5. pozici. Ještě v polovině etapy vše nasvědčovalo, že mu tento záměr bude komplikovat Karel Trojan. Ten se ale v neděli ani jednou netrefil do gum a v závěru měl dost práce s bráněním pozice před dotírajícími produkčními auty. 40. Pravá 4, 50. Pravá 45. Sedmé místo absolutně a první příčka ve třídě 3 se staly odměnou za výkon polských bratrů Šejových. Původně předpokládali, že si tak zajistili titul vicemistrů. Na základě výsledků rozboru benzínu z Barum Rally a následného vyloučení Martina Březíka však dodatečně získali svůj první český titul ve třídě 3. Martin Březík v cíli příbramské soutěže o ztrátě titulu ještě nevěděl. Jediné, co ho mrzelo, tak byla ztráta 8. pozice ve prospěch Honzy Sýkory. Tomu mokrý závěr parádně sedl a výsledkem byly 2 šesté časy. 50 pravá, 3 minus, ostrá půl.
startovní desítku uzavíral David Tomek, když na posledním testu využil přetočení Lumíra Firly. V době, kdy soutěžních podniků spíše ubývá, lze návrat SVK Rally Příbram do velkého šampionátu považovat za jednu z nejpříznivějších zpráv letošní sezóny. Neobešlo se to sice bez nějakých těch chybiček, ale je vidět velká snaha organizátorů vrátit příbramskou rally tam, kam patří. Zejména při hledání vhodných tratí je však čeká ještě docela dost práce.